Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Plague Inc. Evolved a hned takhle na začátku vám chci mega moc poděkovat, protože ten minulý díl, když jsme hráli tady toho Xindla, toho Shadow Plague, měl 7000 palců nebo aspoň v tuhle chvíli má, což je absolutně neuvěřitelný číslo, já vám za to hrozně moc děkuju a i když je tam relativně málo zlínutí, protože tam bylo asi 50 000 zlídnutí, tak jsem si řekl, že stejně tady ten díl natočím, protože já jsem Google, já jsem hledal videa na YouTube, já jsem si četl vaše komentáře a myslím si, že mám docela hustej a jedinečný systém na to, jak tady tu chorobu dohrát a vyhrát. A dneska vám to chci ukázat, jak jsem říkal, i přesto, že ty zlídnutí nebyly úplně super. Každopádně budu mega moc rád, pokud se vám tenhle ten bude líbit. A pokud ho opět podpoříte nějakým lajkem nebo případně sdílením, aby jsme to hypnuli, tak budete úplně skvělí a senzační a budu vám za to moc děkovat. A myslím si, nechci, nechci valovat nebo nechci to zakřiknout, že to můžete brát skoro až jako návod, jak tady tu hru dohrát. Já bych si to dneska. nebudu si dát mimochodem zase žádný ty bonusy, protože si myslím, že to někdo nemusí vodenčený nebo tak, prostě si to bez bonusu a dám si normál. Myslím si, že tímhle tím stylem to bude zahrát i na mega brutal. A pokud dáte, já nevím, třeba 10 000 lajků, tak to ještě zkusíme a vyzkoušíme a nahraju to. Ale Myslím si, že i na, na, normál to bude fakt jako dobrý. Necháme si Pedro Píra a jdeme na to. Tohle to známe, něco se provouzí, bla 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 bla, bla, bla. Dobrý, jasně, že slowly bla, bla bla Choose where you want vampire. Jasně, kde se zrodí můj vampire, nebo kde se zrodí můj upír. Tak, a kde se zrodí můj upír, kde se zrodí můj upír. Já jsem přemýšlel, uh, že bych dal centrální Evropu, ale asi pravděpodobně dám, no mé, dám Nový Zéland. Já dám na mé Nový Zéland, lidi, tam se zrodí, tam se zrodí můj upír. A vampire rises in New Zealand. OK, tak je. Tak, a teď to přijde, lidi. Absolutně jiná taktika než minule. Absolutně jiná. Budeme teď kon. Nějakých, myslím si, 5 až 6 minut let's play hrát jenom za to upíra. Nebudeme vůbec vyvíjet tu chorobu. Vůbec nebudeme pracovat s Transmission ani symptom, že tady bychom museli vyvinout to, tu chorobu, to Shadow Blessing nebo Shadow Plague, tedy Shadow Plague ne Shadow Blessing. A uh, to necháme být, Teď vyloženě budeme hantit si upírem, vyexpo, vyexpíme expíme upíra, bude úplně nejvíc týpek a v první řadě se zaměříme na to, aby jsme měli nějaký expy, aby jsme zničili templáře, což uvidíte za chvilku. Já to nebudu vykecat, já to nebudu vykecat, pojďme na to. Tady si vezmeme, rovnou si tady začneme pracovat tady s tím, dáme si to Blood Rage, opět na dvojku, tak dáme se takhle na dvojku a zůstaneme tady na novém zeladu a dáme Z a budeme vraždit a budeme ničit, tak a pěkně vysekáme celý nový zeland a výhoda tady toho je ta, že mě budou přibývat, když se tady pak podívá, tak, tak mě budou přibývat DNA body, za to jak to tam budu zabíjet, tady už vidíte, že tam za chvíli proč tam nezabíjí? Zabíjí tam kámo. Jo, počkej, já musím zrychlit, dobrý. Že tam za chvilku. A, ah, 70 a 153, to je on, 300, 400. A tady vidíte, že mi za to přibývají bodíčky. 8. Jovem park and change the world. Já vím, kámo, neboj se. 10 bodíků. Tak já s teď Já Jasně, už to můžeme dát na dvojku. Já mám 16 DNA bodů už. Nice. Feeling Attraction, jas, jasně, že to je zase atrakce v Novém Zélandu, ale to mě je úplně jedno, lidi, to mě je úplně jedno. Já teď budu hustej a pojedu si svůj styl zabíjení a vraždění. Jinak důležité je nechát si pár bodů, protože on opravdu ten Nový Zeland, i když ono, já tam zabijím ještě pomalinku, je to v podice, tak pak potřebujeme tohle. Pak si musíme dát samozřejmě přelety, ale teď ještě chci první na trojku vyexpit to vraždění, což je 27 x možná i na tu čtyřku, což je super. A lidi, tahle ta taktika je absolutně skvělá, viděl jsem Nějakým videu na YouTube a je to fakt super, podle mě musím vám to ukázat. Fakt, berte to jako návod, podle mě, jak tuhle tu hru dodá A myslím si, že by to mělo jít takhle zahrát i na Mega Brutal. Můžeme pak zkoušet třeba i nějaký jiný jiný uh, typy Blood Cult Leader Tracked in New Zealand. Je mi to úplně jedno, že o mě ví, je mi to úplně jedno. Vůbec mi nebude vadit, pokud najednou Templáři povstanou a budou se mě snažit zabít, protože já je tak strašně vysekám lidi. Že to vůbec nebudou chápat. Tak tady 40 DNA bodů potřebujeme, což je docela dobrý. Výhoda. Výhoda tady té taktiky je ta, že za chvíli po nás půjdou templáři, za chvíli se nás všimnou a budou se nás snažit zabít, jenže mi to upírá, bude mít tak strašně mega silnýho, že je vysekáme jak nic. A pak budeme mít klídek na to si to tady udělat, si základničky, pěkně si to připravit, nazbírat si nějaký DNA body, protože tímhle tím způsobem těch DNA nazbíráme strašný kvanta, neuvěřitelný kvanta, stovky DNA bodů. A pak už jenom vyvineme chorobu, dáme ji extrémně jako nakažlivou a podobně a vlastně budeme, vlastně jsme nezastavitelní. Vlastně jakmile porazíme templáře, tak my kdybychom chtěli, tak to tím upírem takhle postupně jeden stát za druhým klidně vyvraždíme celý a vyhráme tu hru jenom s tím jedním upírem, aniž bychom vyvili to to chorobu, což je nejvíc crazy na tomhle. Což je absolutně nejvíc crazy, tak a já už si to vyvinu tady na další. A pak si dáme ty přelety, už pak už si dáme radši přelety. A tě máme, tak ty máme 6 8 DNA bodů, výborně, 4 nám ještě zbylo, A pak si dáme tady ještě léčení za 10 DNA bodů, tak pojď. La, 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 teď už se můžeme jo, teď už můžeme, ale svět, to, a tady v Novém Zelandu už jsme 320 tisíc lidí. 350, hele, Rivals Global, tak a bacha, už po nás budou templáři lidi. Už to je tady, tak dáme si zatím léčení. Tak a za chvíli jdou po nás templáři, někde bude bejsa. Tak, nice. Lidi, jasně, Temple Base in New destroyed by Vampire. OK, hned tu první, ona se udělala na Novém Zélandu, tak hned tu první jsme zničili. A jak jste si mohli všimnout, tak letěly tady ty modré letadílka. Já vám to ukážu, možná jestli tady bude vidět ta, ta base, ona tam už asi nebude vidět i zničená, jo, tady je trošku vidět, že je zničená. Tak jakmile zničíte nějakou základnu, oni samozřejmě stále silnější a silnější, jakmile ji zničíte, tak vyletí tyhle ty praje, tyhle ty modrý letadla a nějakou tu base nebo všechny z nich, teď si úplně nejsem jistý, jak to funguje, tak posilní. A proto my je musíme za, jakoby vzničit co nejrychlejší. Je tady, jedna je tady ve střední Americe, nebo na jihu severní Ameriky, spíš střední Amerika. Tři jsou v Africe a jedna je ve střední Evropě. Takže my teď tam musíme jako do, doletět. A nějak se je pokusit vyzabít. A já to teď trošku zpomalím. A dáme si, dáme si teď, budeme lít, poletíme, poletíme lidi. Poletíme tam, protože nesmíme to zdržovat. To možná trošku zrychlím teď. Tak naše upírka, vezmeme to asi ze zhora dolů. Jasně, on tam nepřilítne, tak pojď, chlapče. My máme už na nějaký úrovni i to léčení, takže my bychom měli být docela v pohodě. Tak, tak to, to je v pohodičce, v pohodě, tady jeden zabitej. Já teď vyloženě se chci soustředit na ty basy a vyzabíjet ty templářský, templářský uh, základny. Možná jsem si mě trošku ubývají bodíky, jo, ale to nevadí, ještě pár mám. A možná jsem si měl tady to ještě vylepšit, no, aby jsme lítali trošku dál. Ale to nevadí, to nevadí. Já mám trošku smůlu teď v tom, že se mi spawnuli takhle daleko ode mě. I když je fakt, že tu jednu jsme hele, tak a teď už jsme tady. Tak a teď dojdeme. hoši. Teď dojdeme Zetko, Zetko připraveno a teď sledujte jaký sejmu. Šup. Čau, vidíte, že můj. Ale odlítli letadilka a posiluju se další. Tak, já to nebudu zdržovat pěkně. Nastavíme přeletíček. O, oh, hezky. Tak vezmeme tady tu, pak se vrátím, pak poletíme sem a pak poletíme teprve na východ. Nebo na západ teda, na východ, ježiš, na západ, na západ, Pedro, prosím tě, na západ, v klidu. Tak, super, zničíme tady tu base, vidíte, že ta už mi dá docela zabrat, že už to není zase tak jednoduchý, ale já mám, tady tu věc, což znamená, že já se tím, že zabijím tam lidi, tak tím se jako léčím. Koukejte, když tady nám zetko i bez toho, tak sledujte, jak se budu strašně rychle léčit. Takže já jsem úplně v pohodě, když budu prostě chtít, tak takhle chviličku počkám, což teď úplně nepotřebuju, tady tu ještě se smažíme jak nic. A pěkně, pěkně vysmažíme tady tu, tady tu a před tamtou si můžeme, můžeme se vrátit vlastně, že já můžu teď ní zničit, když by náhodou mě dávala, tak já se můžu vrátit, zase se vyléčit a zase letět nám čus, další základ na down, jedeme dál, jedeme dál, letíme sem, Zíčíme tady tu a pak se vyhýlujeme na tu poslední. Nebo my si můžeme dát klidně i už dvojku tady to. To léčení, aby jsme se léčili trošku rychleji s tím naším upírem. A teď to tady vysmažíme strašným stylem. Sledujte to. A tady už to nebude. Jo, pozor, ona je jinde, jasně. Jasně, už to vidím. Ona je tady na severu, což je dobře. Já si přelítnu sem pěkně, až úplně do cípu, aby jsme přelítli snad do Jižní Ameriky. Tak a teď to zkusíme tady sejmout. Myslím si, že bych jim měl dát. Je to z toho důvodu, že já mám vymaxovaný o to upíra úplně na nejvíc, že jo. Čau, měj se fajn. Tak přelítneme sem. <laughs> to je tak super taktika, tohle mě to tak baví. Už nám chybí jenom jedna templářská základna. Jakmile ji zničíme, tak když bychom to vzali kolem a kolem, jo, tak Vlastně nemůžeme, nebo nemůžeme prohrát teoreticky, protože já kdybych chtěl, tak to tady obletím s tím upírem, celý to pomaličku postupně vyhubím, vyzabím a je to v pohodě, ale to samozřejmě dělat nebudeme, vyvineme i tu naši chorobu, nebojte se nic, dáme i chorobičku, tak, tady pěkně přelítneme sem a zničíme poslední templářskou základnu, tak pojď tady, když by nám náhodou dávala, tak si to, tak si, tak se pěkně vrátíme zpátky, vyléčíme se, protože máme ten skill, že jo, na to léčení, ale myslím si, že ji vyndáme, Jo. Čus. Templar forces eradicated, což znamená, že templáři jsou zničení a že jsme zničili to jejich poslední pevnost a kdo teď ochrání lidstvo před, temnost, před, temnotou against the darkness now? Nikdo, nikdo. Tak kámo, rovnou se tady vyleč, rovnou se tady vyleči a teď mi v podstatě jediný, co musíme dělat je to, že já si tady třeba přelítnu plácnu, já si tady přelítnu do Ameriky. A zůstanu tady chvíli, teď pravděpodobně to velmi rychle zrychlím, protože já teď jediný, co potřebuji udělat je to, že tady zapnu zetko, zapnu tady ten Blood Rage, nebo jak se to jmenuje, tady tu, tady hovadinku, tu, tady tu Demonic Fury, v začátku to bylo Blood Rage Ardenal Search, dobrý, teď je to Demonic Fury, a budeme tam sbírat nějaký expy. já jich nazbírám, já teď zrychlím, nazbírám jich nějakých, dejme tomu, 400, pak to rozjedeme velkým. Je yes, super, máme 400, netrvalo to ani zas tak moc dlouho, ale ono potom, samozřejmě my jsme klidně teď mohli čekat na si já nevím, 600 nebo kolik, ale myslím si, že to není potřeba a hlavně ono vám to pak uděluje jako horší score, čím díle jako čekáte nebo čím hůř jako vy to zahrajete, tím horší můžete mít skore. I když na skore úplně nehrajeme, my budeme rádi, když to dohrajeme, tak jsem si říkal, že 400 bude tak úplně jako akorát. A teď uděláme jednu jednoduchou zásadní věc. Za prvý si vylepšíme tady to naše přelítání. A za druhý si vylepšíme tady, že můžeme stavět ty, ty naše e, kopky, dá se říct. A hned jednu, hned jednu, kterým se to dělá C, uděláme tady. Tady někde, prostě v severní Americe, aby jsme tady měli... Protože, důležitá věc, protože e, právě do těch kobek se pak můžeme teleportovat. Což znamená, my potom můžeme hrozně rychle cestovat po světě, když si teďkon kidneme ještě jednu. Tak jednu uděláme tady v jižní Americe, uděláme ji pravděpodobně právě tady v Brazílii. Další potom uděláme One Park Rates, Larry in USA, jasně. <coughs> Jinak mimochodem, nevím, jestli jste se zaregistrovali v tom krátkém live streamu, ale ono to tam zahlásilo, že se ty lidi snaží bojovat proti tomu upírovi. Jenomže ten můj upír je tak strašně nařáchnutý a tak strašný borec, že prostě vůbec nemají šanci, ani náhodou nemají šanci. A prostě já, jakoby je tam vysekám, já to vůbec vlastně nevnímám v tuhle tu chvíli, vůbec to nevnímám, jestli proti mě vedou nějaký odboj. Pro mě je důležitý, že ty jsou pryč a víc mě jako nezajímá, tak uděláme další tady asi, tady uděláme ještě jednu, tady takhle někde v té Africe, ať jsme trochu jako rychlí, ono potom je, potom je to strašně instantně rychlý, jo, další uděláme třeba někde tady, ať máme přístup tady do Evropy lomeno do Ruska a jednu bych udělal ještě tady někde dole v té Ázii a myslím si, že to bude absolutně stačit, my fakt co se týče budů, tak jsme na tom strašně dobře, jo, a to je fakt důležitý, protože my ještě budeme muset vyseknout, Poletíme do Číny tady. My ještě pět jich stačí úplně. už teď to stojí 47 DNA bodů, což je poměrně dost. Ale ještě tu jednu tady uděláme, ať tady máme přístup prostě nějak všude možně po světě. Tady zase můžeme rád klidně ten uh, Fury, můžeme zase klidně nechat chvíli Expit, my vůbec nemusíme nikam pospíchat. Je to úplně jedno, já kdybych chtěl, tak teď zase tady na XM 400 bodů a hrajou to úplně na jistotu, ale já si myslím, že to není potřeba, protože ten náš jeden upír to absolutně zvládne. Ještě tady je reálná možnost si vylepšit jako i toho druhého upírá, ale myslím si, že to s tím jedním absolutně v pohodě jde. A teď už je tady ta chvíle, kdy my si vytvoříme samozřejmě naši chorobu, kdy my si tady vytvoříme nějaký přenos třeba vzduchem, vodou, ruce, tady nějaký kapenky, tady ten lexindl, ať se nám to klidně vyvíjí, protože nám je to jedno, my všechno zrušíme a zničíme, tady dáme tady tu, tady tu věcičku, tady ty upíry nebo co, nebo ty uh, bety, nebo ty uh, netopíry, tady dáme psy v rurálních oblastech, ať se jmeme já nevím Egypt, ať se třeba Ruska a podobně. Rovnou ať nám infektivity, vymaxujeme infektivity lidi, zkusíme to. Tady dáme tady to, tohle takhle, tak, tady budeme maxovat, tak pojď, dáme tohleto podívej tu ty infektivity a tohle to dáme, což znamená, že jakmile nakazíme celý lidstvo a máme tady to vyvinutý, tak tím pádem jsme vyhráli, protože si je zotročíme všechny ty lidi, takže to dáme, pak můžeme dát, tady to dělá hodně infektivity, tak pojď, dáme i tady to šup, infektivity na plok, kámo, to je zabijácký tohle. Tak dáme i tohleto, že potom layers extra DNA, můžeme nám to dát extra DNA body, což my úplně nepotřebujeme, jak vidíte, ale proč ne, proč to dá a teď, Teď to přijde, lidi. Teď to přijde. Teď si ještě chvilku tady naexpíme. A začneme roznášet naší chodu. Must flag with teams, OK. Tak a já jsem udělal ještě jednu chybičku, že já jsem si chtěl ještě vymaxovat tady to, ale myslím si, že to zvládneme velmi rychle. Ať ten upír tam kde ať to tam prostě zabí, ať to tam vyndá prostě, jo. Takže teď máme 15, takže já si pěkně tady evolvnu tohle. Ať ten upír tu čínu trošku dá, tak teď mi to tady bude za chvilku přibývat. Tak ono ty DNA body budeme mít tak jako tak, jo. sledujte to, tak kolik potřebujeme tady na to, 17, dobře, to bude za chviličku, díky, jasně zmutoval nám nějaký symptom, to je úplně jedno. Jediné, co si musíme hlídat, je to, aby to nebylo, aby to nebylo moc vražedný, jo? ten náš, ten náš, ta naše choroba. Proč je tím párem, jsme možná nestíhali zabíjet ty lidi, ale jakmile to nejde moc vražedný, teď ta čína hrozně spadne, ale teď jsme na watchlistu, což nám je úplně jedno. A teď si musíme jenom dát někde pozor, kde vytvoří tu, tu základnu, tak teď tady ať to máme, tak a teď jsme absolutně, teď jsme ready, teď jsme ready na všechno. Slaves Village in War in China, jasně v pohodě. Tak a já můžu teďko jenom přijít, a já hledám někde, kde bude nějaká ta oblast, ale nevidím žádnou. Tak dejme to, že nakazíme, poleďme tady, poleďme sem. Poleďme sem, nakazíme Austrálii teď, Slave War in Afghanistan, to je v pohodě, válka o trochu v Afghánistánu, to je v pohodě pohodě, tak, tady to nakazíme. Stačí tady být jenom chvilinku. Helmout combo, yes. Dostali jsme nějaký, nebo respektive, už jsem tenhle achievement měl, takže mi mě to jenom zahlásilo. Nakazíme tady pěkný novej Zéland. Tak, dobré, dobré, pohodička lidi, teď to rozjedem. Tak, kam se vrne? Hele, pojďme do střední Evropy. Tak se tam pěkně natrhnout, tak se tam teleportneme. Hele, a 6%, ale já nevidím žádnou tu, žádnou tu oblast, kde by, kde by mě léčili hajzlící. Tak moment, to nevadí, to nevadí. Pedro by spread in harsh... Jasně! Jasně, pojďme udělat jednu věc. Pojďme udělat jednu věc. Za prvý, v symptomech se vyvineme tady to, aby jsme se hůře léčili. Harder to cure. Tak, dobré. A pak si ještě vylepšíme, aby jsme mohli v těch klimatech být trošku lepší. Což má v Vampire. Tady si musíme vylepšit tohleto. To chce relativně dost DNA bodů, ale to nám vůbec nevadí. Tak pojďme nakazit tady Rusko. Krásně, tak Rusko dáme dolů. New lab, tak kde máme lab? Aha v Kanadě. Tady v Kanadě, no to je v pořádku, tak dáme si zimu. A pak si dáme léky. A teď já ještě jenom tak s dovolením přelítnu jenom do Kanady, jestli, by si, jestli, by, jestli bychom mohli, tak šup sem. Šuptám nám, už je to všechno jedno, jsme tady. Krásně, já si to pauznu, ať tady neubývá, tak letíme. Krásná práce, zetko, A je to, čau. Laboratoř zničená, ne? Za chviličku. Jo, není, jo? Tak dělej, znič to tady. Znič to tady pořádně, tu laboratoř. Okamžitě. To takhle trvá? Jo, já to mám pouznutý. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Kombo zase nějaký máme. Proč ta laboratoř pořád není zničená? To by mě teda zajímalo teď. Znič tu laboratoř. Tak teď lidi, teď jsem trošku zmatený, že ta laboratoř není zničená, ale každopádně já teda tím pádem přelítnu sem. A zkusím, jo, je zničená, už dobrý, ono to asi nějak se buglo nebo něco takového. Laborator down, pojďme přelítnout sem tady. Tak zničíme tady tu laborator Zetkem, čus, jasně v pohodě. Všichni, odpauzni to Pedro, nebudeme to pauzat, znič tu laborator tady, díky, čus. jasně symptomy mutujou, tady to je v pohodičce, tady máme další, teď sledujte, šup, portnu se sem, Šup, sem a zničit laboratoř. Zetkem, nazdar, děj se, čau, laboratoř down. Krásná práce, vidíme někdy další laboratoř. Ne, to je všechno. Dobrý, tak já se můžu podívat, kde to ještě není nakažený. Afrika je trošku nepoznamená Mexiko a takhle, tak počkej, pojď, když jsme tady teda, tak to pojď tady nakazit trošku. Chviličku, ještě se stavíme tady, veď v Karibiku. Tady, tak to, díky. V Karibiku se stav, trošku tu tam jako ne, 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 já nechci tohle. Tak, krásná práce. Tak, kde ještě nejsme? Takže nejsme na Islandu, nejsme. A, ah, nejsme v Bolívii, nebo co to je tady? Bolívie, je to Bolívie, tak pojď. Tak pojď do Bolívie, Pedrouši, tady do Bolívie, pojď. Stačí se tam zastavit fakt na chvilku, on ten náš symptom, nebo ta choroba je strašně, strašně rychle, uh, nebo strašně rychle nakazí ty lidi. A my je vlastně ani nepotřebujeme zabíjet, my prostě stačí jenom, když to. Tady vlastně můžeme přejít do Afriky, můžeme se to dát v Africe. Tady je laboratoř, vidím, v UK, takže my pak se vrhneme tady do UK, zničíme tu laboratoř, tak nás náhodou nevyléčí. Zetkem to tady pěkně rozšmelcujem, čus, laboratoř down, <laughs> laboratoř down, a další dole v Jižní Americe, dobrý, v pohodě. To je v klidu, já se tam mrknu, v pohodě. Dělej, jedem, tak sem. Tak, to jsem nemusel letět takhle daleko. Weeping, jasně, ať si klidně mutuje, jaký chce syndrom, to je mi jedno. Jo, zničeno, dobrý, super, krásný. To je tak skvělý tohle, když to je tak skvělý, To je tak strašně dobrá taktika. Ach, jo, tak pojď, X, pojď sem, hele, pojď sem zpátky. Tak, a tady my můžeme teďko jenom tím X-kem takhle obletovat. Do, já se podívám jenom, ježiš, tak to se teďka zbytečný, Takhle, mám 252 bodů, lidi. Mám 271 bodů, budu. Je to úplně jedno, že play to vám. Je to úplně jedno. Uh, můžeme dát tady na drogy, ať jsme trošku tohle, můžeme dát tohle, co je tohle. Heal nepotřebu, dáme tady nějaký symptomy, můžeme tady dát tohle, reaction hard to cure, že jo, increasing infectivity, to úplně nepotřebu. Tady my hlavně nechceme, aby, nebo vlastně ona ani ta, já bych mohl udělat i druhého upíra. Ale myslím si, že to není nutný, že ty dva upíři nejsou nutný. Tak, pojďme na Island do Španělska, tady vím Španělsko, ten, ten Apeninský, a to není Apeninský. Nevím, jaký to je polostrov, lidi, omlouvám se. Každopádně, pojďme sem. Pak pojďme na Island, pěkně. Na Islandík, tak, leď tam. Co tady? Tady už nikdo nakažený je, to je v pohodě. Tak, hele, tady máme baseu. Tu jdeme zničit, nebo základnu na léčení, tam se jenom mrknu, špatně se na ní podívám a padne, je down. Tak, a my podle mě máme hodně špatně na tom, my jsme hodně špatně na tom v tom Egyptě, jasně. A pak Japonsko nemáme nakažený, dobře. Tak jo, tak poleďme dolů. Tady pojďme sem. To vončo, vrhneme se do toho Japonska ještě. Pojďme na skok do Japonska. Pojďme na skok do Japonska, hala. Tak tady, šup, pojďme se tam podívat, jak to tam vypadá v tom Japonsku. A pojďme se z Japonska hned vrátit zpátky tady sem. A zničíme tady tu laboratoř. Nazdar, měj se fajn, bylo mi ctí. Ahoj. <laughs> to je tak skvělý, kávo. Pojď tady ještě. Tak. Pojď tady ještě klidně, klidně tam chvíli zůstaň, zůstaň tam chvíli. Jo, ať mu to nějaký symptomy, to je jedno, tak pojď ještě sem. Co Madagaskar? Aj aj, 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 tak pojď. Na 200 bodů. Podle mě máme nakaženo. Podle mě máme nakaženo lidi. Teď už stačí jenom udělat takhle, počkej, pustit to. La, To je tak skvělý. Já vám říkám lidi na mega ale pojďme to tady ještě když už jsem tu, tak pojďme to tady trošku zrychlit. V té střední Evropě nebo v té Francii, ať to tam padne rychle. Podívejte se, jak to jede, nakazíme neuvěřitelné množství lidí. A my jsme vyhráli, Pedro Peace Enslaved the World. Shadowplay, prostě jsme ovládli svět, otročili jsme si svět. Yeah, vítězství! Pedro corrupted humanity. Vampires rule the world now. Upíři vládou světu. Jo, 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 teď dostanu určitě nějaký bonusy. Hele, 4 hvězdy z 5, což je mega dobrý, podle mě. Což je mega dobrý. E, trvalo nám to 16 dní a léčba byla ve 30% lidí. Já vám říkám, pokud dáte 10 000 lajků, zahrajeme si to ještě jednou a zkusíme dát tuhle taktiku na Mega Brutal a myslím si, že to fakt dáme, protože to je neuvěřitelně super taktika. Každopádně. Já už vám pro dnešek hrozně moc děkuji za zhlídnutí. Doufám, že se vám dnešní let's play líbil. Pokud ano, tak určitě dejte like, budu za to mega, mega moc rád. Uh, jak říkám, pokud tam dáme nějakou raketu, tak klidně natočím ještě jednu a zkusíme to, jestli to půjde. Ale já už vám pro dnešek hrozně moc děkuji. Mějte se fajn, díky moc za zhlídnutí a uvidíme se třeba u příštího dílu let's play ze hry Plague Inc. Evolved. Ahoj!